Jak se jmenuje ten brouk? Chrupálek. Krupálek, no. Umí najít černý Černý kořen. Kořen u smrku. Konec stránky? Nebo ještě tam máš něco? Ukaž. Jo. Dobrý, tak chceš to přečíst celé teďkom? No, už to zdemolovala dostatečně, tu větev. No Co? jo, tak. Ještě asi ne. No dobře. Jo. No. Tak co? Už mě fotíš? Já tě nefotím, já tě natáčím. Tak mám ti to přečíst? Jo.